Vítejte u hry Simt. To zní, no, ne, nebudu to říkat, ale je to Simt. Je napsaný Simt, simulátor. Jestli jste mi minule nerozuměli, dneska mi už vůbec nebudete rozumět. Možná tak za týden to bude dobrý. Pojedeme teda linku 2 a pojedeme od nemocnice na nádraží, bychom si užili ten obrat stanovišť. Co tomu říká. A tohle, protože s tím jezdím nejméně. Mám radši T6 a KT, ale to na dvojice nemůžeme mít. A jedničku točit nebudu, protože mám vlastně natočenou z toho zátahu do vozovny. Co bylo včera. Pro vás včera, pro mě už tak pár měsíců to bylo. To nemá komentáře. Nemá to teda audio ode mě. Má to audio jenom ze hry. A vždycky, když se dostanete za 22%, tak už to jde rychlejiš. Potom natočím všechny trolejbusy a linky 24 a 42 si nechám na úplný konec, kdyby mi, protože mě za chvíli určitě skončí zlatá verze, já to úplně vidím. A já nebudu mít potom co točit. Tak to budou jít neúplný. Takže do zálohy, nebo do zásoby. Tak to musíte říkat. Tak zvedneme si pantograf téčkem, jako vždycky. Kdo to znáte, jak to znáte, není to řešit. Tak, teď dvakrát za spoukové. Ještě jednou. Tak. Tím jsme to vlastně nastartovali. L na světla, ještě jednou. A to, takže to první. Máme E, protože pojedeme dopředu. Můžeme zatopit účkem. Máme F3 pro počítač, máme náhodné číslo, vůbec to nezmění. OK. Na to tady tady nechám, když to napočítám, já to jako, já už to znám. Dobrý, co to dělal taky do kabiny. Vlastně tady, kdyby se to zapínalo, baterky, orby, to je spíš kontrolka na ty brzdy, tam to dělá. Směr osvětlení. Osvětlení. Zrcátko. To nás se zajímá, že budu mít takové informace za jízdy. Tady je ten panelík. Světla, zvonek. Blinkry. Dveře. Je samotný dveře první. Radši to tady není, výhybka 0, výhybka 1, záchranná brzda a počítač. No jo, tak jedeme. Nejedeme. Nemůžeme. A teď si teda. Ovládám to teda myší, když někdy to ovládám šípkama. A dneska si mi nechtělo, že ovládám myší. To držíme rychlost 15, ještě 30 zrovna týhle. Takže to budeme ignorovat 15. Moje nejméně oblíbená linka 2. To už točí autobus. Proč? Protože se mi to prostě nelíbí, má to moc zatáček. Teda oblouků zatáček, to je blbost. Taky tady na začátku máte tipíku. Potom v tunelu máte 40, to ani neprojedete, že zbytek je vlastně město. A i když máte, když máte 50 rychlost, tak nepojedete 50, to se nestane. O, to je dobu. Tak to šlo tím. Jestli jo, nějaký chyby, protože neznám předpisy, tak to je proto, že neznám předpisy. Tady ta hra nepřichází s návodem, jak s detailním návodem, že tramvaj tady jenom zapneš, vypneš, pojedeš. Všechno. Střední škola technická a dopravní. Jak je to dobrá hra. Je to vlastně jediné, co máme. Kde můžete ovládat takhle tramvaj. Ještě můžete hrát. Uuu, jak se to
Německý to není. No, já to tam dám, já to tam snad napíšu, až to najdu. Teď si vzpomínám, tady nám končí třicítka, ale ty oblouky jsou moc. Takže pojedeme dál 30. Můžeme překročit, reálně. Nevím, komu to pomůže. Přidat. Budu používat zrcátka, který hlavně jsou 3 a 4. Zvonek. Není úplně moc co říct. I možná cirkus vidíte. Hezký, se mi nevím. Jak se to upravilo potom, když byla přidaná dvojka. Bude trojka v budoucnosti, možná tak za 10 let. První. Nebo druhý už ne, první teď. Světla. A jdeme, nemám. A nejdu ani brzo. No ani nemám stažený žádný skiny, který lidi mají 15, že jezdí 15, ale kabinu mají pořád 30, protože už to má za smysl, protože žádný, už rovnou s tou kabinou. A zvuky jsou vlastně taky 30. Nepotřebuji. Tady jezdí se jezdí autobus tam, ne? Zavírám to autobus. Tady jsou 3 minuty. Tady jsou 3 minuty. Uvidíme, jestli stihnem. To je bez brzo blinker. Mám zvěst, že ještě projedu, nic se nestane. Proto co to nezví. Horší křižovatka. Dneska zátah nebude, dneska mi to stačí takhle, protože chci točit dál, ať mám videa do zásoby. No, co tady tak říct na ty křižovatky? Že by to bylo hezky rovně, kdyby to bylo ještě směr rovně. To by mohla být taky linka. Můžeme to prokombinovat. Tak jsme opět jako jinak vystavili. Myslím, ze dvou tratí. Ale to je fajn. Aby se využili všechny smyčky. To je otravný. Otravný blinker. Potom je hlasitý a to je napojeden. Je musíme jít sami. No, oni celou dobu měli červenou a já nepojedu. To je skvělý. Já si myslím, že to je dobrý. Tohle není chyba hry, tady co by se stalo i reálně. Podívejte na ty videa, máte všude, co zdržuje tramvaje. No, jedu o kilometr rychle, již to bude problém. Tady to vidím. Docela málo lidí, jen 27. Jedem, máme zpoždění. Půl minuty.
Nejdu. Zavírat rychlejš. Máme spoždění. Muzeum. To hlášení neuslyšíte, ho taky neslyším. Pak by byla moc hlasitá ta hra a to já nechci. Tak dvoubí hybka, to zamkrem. To je přesně ten důvod, proč dvojka jako linka je špatná. Že se pořádně neprojedete. To měl jednička mnohem lepší, a měl to mostě. Takže ještě natočím jedničku. Ale spíš ne. Tak, jeden člověk tady. To je tím, že to je v reálu. V reálu by tady taky nikdo nebyl. A nikdo nemá roušky, ale myslím, že to je jiný stát a tady covid není. Teď to jste nezaplacený. A to nás. 15, 16, teď můžu 30 kopy, ale ještě mi tam nebylo ten zbýmí, můžu. Ne, teď to tam bylo. Já vím, teď to tam bylo. Já nesnáším to hýbání s tou myší, ale já vím, jak to bude vypadat blbě, když budu měnit ten pohled, takže se snažím co nejméně. Já chci jet jenom rovně, co rozumím. No dobrý. Už je to lepší, než to bylo. Se na to špatně jít rovně. Zase jenom tři lidi. A ono je půl jedný, ono možná až tady brojí busy, desítku. Že i 13 stíhnu, tak to bude jiný. Brigádnická. Tak, a už mám dneska do minuty. Dělá hra, je tak. Ale bohužel nic lepšího nemáme a Minecraft nemůžu hrát do nekonečna. Jako můžu, ale já to spíš myslím tak, že mě to nebude bavit. A Minecraftový koleje jsou hodně špatný. Lidička. Já mě trochu. Ať mi tam něco neskočí jinýho. Máme volně. Bělovarská. To jsou jména. Tady. Já bych budem poprvé čekat. No to ne. Co se to děje? 6, 5. No, jedna, jedeme. Čekejte, až tady mám tu busy, tak odřu každý obrubník. Nějaký úzký z ulice, jestli tam budou, tak to já nedávám nic. Tak výhybka. Doprava. Hodí tam za mnou, teď chci vyčekat. No já budu věřit, že se, já tam mám to, vy ne, ale já to mám. O to nahrávání. Popsat 14 minut mi to ukazuje. Blinker. Pojď doleva. Jo. Jele. Nepřehádě to s rychlostí. Jo, pak dá. První žlutý. To já s tím moc nechci jezdit, protože mě se to nelíbí. To už radši to ostravský, když sice je na jenom jednosměrný, ale je 10 000krát hezčí.
Já se nemůžu pomoct. náměstí Osvobození. Ne, jsme, tak projdeme 30téčkem a ne tímhle. Jsme ještě hodně daleko od toho slupku. Vidíte, jak je to nerovnoměrný. To je detail. To je jenom detail. Vidíte tu kameru? Za nápisem. Vidíte ji? Tak, tu máme 40 omezenou rychlost. Já se budu snažit na 40. Je to jenom hra, není to doopravdy. Ale už to je. Já nevím, jaký jste znalci, ale podle mě je tohle z GTA. Že tam máte taky metro. Tunely. A to prostě jasný, že se to točí. Dobrý film. Ale je ten tunel tu jako z GTA 5. Možná i ten nedostavěný. Vlastně, když vy vykradete zlatnictví, tak jedete na motorkách přes ty tunely. Něco takového by to mohlo být. Já proti tomu nic nemám, to je hezký jako. Lepší, než by to dal sám. Vlastně až pojedem tu na letiště. Třeba můžu ukázat. U 99 nebo 40. Tak, tam je vidět taková ta navigace z Google Earth. Všichni si zaprzdíme. Mě zajímá, že si budeme v zkávku 10 minut. Nebo míně, jestli bude 10 minut, tak nevím, co budu dělat. Když to bude méně, tak pas, tak vám to nevypnu. Nebo nám něco chytat. A jeden člověk. Karlovo náměstí. S ním mám ještě metro simulátor. Ale to je... To by vám asi upadly oči, protože já neumím brzdit. Tady proti tomu, tohle brzdění, nebo brzdění. To je úplně krásný. Ale do metra simulátoru to... Au. Můžeme si to zahrát, ale nevím, jestli to chce. Ukazovat, tak to nevím. Já sice překračuju rychlost o 6 km, ale mu to rychle spadne. Já vím, co dělám. Ještě byste mohl prokluzovat, to bylo úplně. Zpomalíme. Jste to samozřejmě rozvíhnout. Je to jenom hra, není to perfektní. Výhyb úrovně a konečná stanice. To je zastávka. Ne stanice. Hlavní nádraží, konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Otočit. A 10 minut, aha. Tak ještě si ukážeme stanoviště, jak se pojedete pomalu. Bože, už tady není kam spěchat. 15, tak. Řidič do nuly a necháme to dělat samotný. Tady budu dělat, a už jenom 9 minut. Tady budu dělat takovou dobu. Já můžu ukázat tlačítka, co dělají, ale spíš nedělají. Na klávesnici to dělají, to je lepší. Dost. A jsme na druhé straně, to jsou věci. A netrvalo to ani tak těch 5 minut, co by to mohlo trvat v reálu.
Děkuji, mě to zbudila. Tak je. OK, OK. Tak, jedeme opačným směrem a my se tím nepřijeme nic, nevíme nic. Se uvidíme, Frizo. Nic se nemá přehánět. Na 15 hodin. Na lidí tady. Víte, že nemají roušky. Jsou věci. Ty eskalátory. Je skvělý. No, zavřeme dveře, když máme ještě často dolů. A to nechci to, to no, musím znovu topit, protože mi to spadlo na 11.20. Já už jede. Už jede s protisměrem. Ale tak to rychle jde. Dva a jedeme a jdeme. Dva vzalídní. A zase 40. Hello. No jeď trochu. Co to vás zrychluje? Víte, jak je to bylo? Vidíte, 30 metrů. A to není ten důvod, proč to bylo 30, teda doufám. Jako špatné informace, jestli to tak je. Na se mnohem víc lidí. Vlastně ještě kolejový brzdy jste neviděli. To není nic zajímavého. Je docela nuda. Teď jdeme dál. Víte, jediná atrakce, pro kterou jsou vybudovány kopce. Ale příštím updateu budou kopce pro autobusy, pro trolejbusy, takže to natočím před updateem, tak to natočím znova. To se tolik nezmění, ale teda jinak. Ne všude se to změní, podle mě město zůstane dost podobný, jak to bylo. To centrum. Když bude to nějaké sídliště, tak to bude jiný. To bude vám problém, jestli to bude jiný. Obchodní. Obchodní. To je moje oblíbená zastávka, ale ta horní, jo, co je nad náma tady. Tramvajová. To moc ne, protože to je dvojka. Dvojku fakt ne. Radši tu jedničku. Vlastně, až bude trojka, tak to bude rolky hlavní nádraží. Obávám se, že to bude dost podobný. Ale zároveň přesto, kudy pojede trojka, jezdí 30. A 30 je moje nejoblíbenější. Proč by to mělo být tak špatný? To se spíš ví. Teda je rovně a to je správně. Tady se nehraje na pravo a na levo, tady se hraje na rovně nebo na pravo, rovně a doleva.
náměstí Osvobození. Vidíš, tak to vidím. A budem čekat na světla. Jo, ještě to zamknu teda. Ono to je jedno, jo, já to opakuju, je to jenom hra. A jestli to pomůže, tak proč ne? Udělej. Máme zpoždění. No, jdeme. Dobrý, už je to dávno. Dávno jsme to přijeli. To si pochádně neprojeli tady. A to je škoda. Ty tramvaje jsou fakt dobře udělaný. Vlastně kdyby byl na to celý tým, tak já věřím, že by udělali všechny města. Co mají tramvaje. Plus tohle, že to by se dodělalo. Že tam, no, já nemám problémy s tím. To je spíš problém s tím trasou, že mezi moc hezkám. Bělovar. Tak fakt jenom. Obráceně. A máme. Volno. Brigádnická. Ne, je to tím se je spíš armádu, ne? O, oh, 51. Jsem největší zločinec. Já jsem zločinec Simky. Zamírám dveře. Teda, to se rozdělí, mám zablokovaný dveře. Možná pojedu na červenou. Uvidíme. Uvidíme. Přejíždím sloupek. Brigádnická. To nevadí, to je to minimum. Hop. Teď budu není kam spěchat, že máme zase svůj. No, už nemáme. Můžeme si narovnat kameru, docela bojí. Jdem, jdem. A teď je to... Je to skvělá výhodka, můžeme 30. Když reálně byste nejeli 30, protože nechcete, aby se vám ta tramvaj rozpadla. Zase není dobrý, když je ta linka moc dlouhá, kvůli tomu točení. Že já nemám úplně o čem mluvit teď. Ale... Není tak hrozný, když ta linka dlouhá, když si chcete jenom zajezdit. Protože kdybyste jí dělali... Co je kratší? 20... Nebo 22? No, to se. Jedu do... Jo. Tady nikdo neslyší. Tak, zpátky k těm linkám, že když je moc dlouhá natočení, to to dobrý, protože není za to čem mluvit. Ale když si chcete zahrát sami, to je dobrý mít dlouho linku, protože nemusíte prostě přát otáčet, tak to je to pravdě. Pustit.
dva lidi. Hm. Hezký, že to, že ty linky předabovali. A mně by se líbilo nastavení samotného hlášení, že to dá víc na hlas. Já to prostě neslyším. Pochybuji, že někdo jiný to slyší. Ještě jedna věc, když jezdíte podle předpisů, je to 10 000 Kč pomalejší, než když jezdíte bez. Když nejezdíte podle předpisů, tak jezdíte bez, když plné. To je něco jiného. Dodržovat každou 30, každou 15. A máte hned poždění. Já ho třeba teď nemám, ale to je spíš kvůli tomu, že málo lidí. Takže taky trochu na to kašlu. A už jsme u konce, už bude konec. Zborovská. Tady ten kousíček, jestli můžete trochu projet. Když dojete na 50, tak už nemůžete. Bože. A Zborovská. A tady máte i novou tu. Už jak se jmenuje novou výlohu, tak konec. Na můj konec. Střední škola technická a dopravní. No samozřejmě něco jiného by tady měl. Já znám střední školu, kde se učíte řídit lodi a řídit vlaky. To je docela fajn. Nám teda vyjde, kdo tam chodí, je to. A byste neměli vědět ani vy. Bude muselo být skvělý tady vyhled. A to vám to tady hučí a píská. Teď to zrovna hučí, když píská. A taková ta je šestka. Preventivní zvonek. I když vidíte, že tady auta nejsou. Teda auta, co by jezdili, tady nejsou. Tady jiný auta. Zaparkovaný. To sám nebrzdím. Střední škola technická a dopravní. A lidi, jo. Nemocnice v Řesiny. Konečná zastávka. Jo, tam jsou dvě minuty, nejedu moc brzo. Tak jsme to viděli, obrat stanovišť. Jsme ještě viděli tunel, výhybky. Já myslím, že dobrý. Ale by to ne každý by to bude takhle zajímavý. Že ta linka není prostě tak zajímavá. Nemocnice v Řesiny, konečná zastávka. Prosíme, vystupte. OK, takže se uvidíme u dalšího dňa.